Tak jo, já dám sice ve štíře. Ty krem. Ty vole, už to začalo, ty vole. Já myslím, že to dostal, vole. Takže bych to koupil první náhle. Tak to letě ušitý, jo, hlavně se ani nedívejte, že máme další rozseknutý obor. Jízdo! Stát! Jízdo! Já jsem také tady, abych viděl. Děkuju, děkuju. Pojď nahoru, to byla moje. Sorry. Ale čekuju na videu. Thank you.
Ty vole, no.